Ahoj všichni, já vás znamu další videa a dneska tady máme takové rychlé video. Napadlo mi něco takového natočit. Ještě než začneme, pokud se vám tohle krátké video bude líbit, určitě zanechte like, odběr, sdílejte toto video kamarádům a hodně lidí neodebírá můj kanál, takže dejte tam ten odběr, abyste mi pomohli k více odběratelům. Co vám vlastně v dnešním videu ukážu? V dnešním videu vám neukážu tolik věcí, ale napadlo mi natočit takové krátké video. Je samozřejmě spoustu věcí na Google mapách, které jsou jakkoliv záhadné. Například tady tohle ta studnička na Bukovině. OK, to není tak zajímavé. Tady těhle si věcí na Google mapách je taky hodně. Čeho je taky na Google mapách miliardy, je nějakých chybiček nebo nedodělaných věcí. Což například, když si najedete do Žiliny a budete si chtít dát něco v McDonaldu, tak vám doporučuji si dát něco tady z neexistujícího McDonaldu, což jde vidět tady ze snímku přímo, který je vyfocený z ptačího pohledu, že tady si ani nenatankujete na OMVce a ani si tam nedobijete auto a ani si tam nedáte nic z McDonaldu. Nebo snad dáte? Jak to s tím vlastně je? Sice ono, jak můžete vidět, tak tady na tom poli, vlastně to je pole, na tom poli nic moc není, jo, kolem je tady nějaká cestička a tady kolem koukám dálnice a tady už klasická Žilina. Ale když si tady samozřejmě dáte Street View, tak ve Street View McDonald nikde. Vidíme tady jenom, že se ten McDonald staví, je to od roku 2022, což je docela škoda. Já si myslím, že právě kdyby to trošičku aktualizovali a nebyly tady jenom takhle ty špendlíky s tím, že tady ten McDonald je a přitom tady opticky není, tak to za stolik lidí úplně nezláká podle mě a spíš se tak kouká primárně potom. Víte co, najdete na ty Google mapy, tak samozřejmě, když budete přibližovat, tak ten McDonald třeba tady nebudete mít hned, jo. Takže jako si toho hned moc nevšimnete. Všimnete si toho, až když to rozkliknete, nebo když pojedete kolem, anebo ve Street View, možná tady z dálnice, jestli to asi nepůjde vidět. A jde to vidět. Akorát by mě zajímalo, proč to bude udělané takhle blbě, že se do toho mekáče musí vyjíždět takhle. Tady doprava, letiště, jo jasně. Každopádně tohle z toho místo je minimálně zajímavé tím, že prostě, že tady jsou ty špendlíky a přitom tam opticky z těch snímků nic není vidět. Takovýhle z věcí a míst na Google mapách je samozřejmě hodně. Chápu, že to nejde aktualizovat pořád, ale myslím si, že tady tyhle ty letecké snímky jsou daleko jednodušší na výrobu, než právě pro projíždění těch Street View. To je daleko jednodušší forma té mapy, taky forma, která už je tady strašně hodně let. Pokud byste měli nějaké místo, které je třeba tak podobně zajímavé jako tohleto, tak mi klidně můžete napsat, a nebo se můžete taky podívat a pobrouzdat po internetu a najít pár takovýhle záhadných míst, které jsou trošičku záhadné tím, že tam vlastně jsou, ale nejsou. Dobrý, to by bylo pro toto video všechno, dejte like, odběr, koment a u příštího videa se mějte ahoj.